Toto je rybník, který svádí do svých hlubin nešťastné a ztracené duše. Vrací je zpátky do klidu, ráje a harmonie. Lidé sem chodí za účelem najít klid, osvobodit se. Nikdo sem široko daleko nepřijde jen tak, aby si zaplaval nebo pochytal ryby. Jediné, co by rybář chytil, by byla košile, boty nebo kalhoty, které se stáhly z kůže, potom co se osamělé tělo potápilo na samotné dno. Končí zima, ledy tají, brány se otevírají, voda chladne. Ideální chvíle se potopit do těchto hlubin. Ze šoku se srdce zastaví, tělo stuhne a hlavně stěžkne. A upadá ke dnu jako ten nejtěžší kámen. Asi si říkáte, proč ty šaty? Proč jsou tak bílé, tak honosné, když se blíží, blíž a blíž ke své smrti? Proč třeba nejsou černé? Neviděla bych v tom něco špatného. Podívejte se na to z druhé stránky. Dívku neznáte. Nevíte, co se jí v životě uskutečnilo. A jediné, co se jí teďka honí hlavou, je, že už chce nový a možná i lepší život. To je jediné, co si ona přeje. Osvobodit se. To je jakási kouč za lepším začátkem. Takže s Bohem.